No, ale pro letošek ne. Proběhly testy, předpokládám. Dneska absolutní stav. Jan Valašská, my se teď ještě pojďte podívat na rozhovory, které jsme pro vás vytočili v pátek, kdy proběhl stavnostní stav. A baví tě rally? Já vím, že je strašně nezdvořilé děvčatům říkat jejich věk, když to můžu. Takže, dámy a pánové, to je... Tátavice jdou sundičky? Ne. A jestli se nepletu, tak máš i nějaký pohád, takže nějací kloci už zůstali za tebou. Úplně krásně zavodil v tomto Adam Cupu. David Štefan, zkušený hantovník, zatím se nám stále neohodil a přijde, že? Jo, až mi najdete, takže počkej, já si pamatuju tebe z... Takže, Valašská.
to je rychlice. To není ten hotel rychlost, to bude rychlosti zkouška. Ještě pořádný auto. Tady jsme se